Tak se podívejte, jak koupe ve vodě. Podívejte se na něj. Psí koupelně, no. Psí pití, podívejte se na něj. Dívejte, jak krásně umí koupat v tom. Podívejte se na něj. Ha, to je něco teda s tím naše strakou. Ha, to je, podívejte se, jak koupe. To je krása. To je něco. No, tak viděli jste tohle někde? No, já dám psovi vodu a on mi to vyčvaktá. To je něco teda s ním. To je teda velký číslo. No, no, podívejte se na něj, už tam zase jde. No, dívejte, jak krásně koupe. To je sranda. Ježiši, to je krásný. Teď budu muset dát čistou vodu, protože pejsek z toho pít nemůže. Tak se na něj podívejte. A ještě k tomu povídá taky. Ještě k tomu povídá a to je nádherný. No. To je něco teda. A už je hotovo. Už se vykoupal. Tak. Otře se. A hotovo. Margita Stehlíková. A to je krásný, když koupe psí vodě. No, já budu mít zase práce, vyměnit vodu a to nemůže pít pejsek. Na shledanou.